Věděli jste, že čím častěji říkáte ano z pocitu povinnosti, tím více oslabujete svoji pozici a respekt v očích ostatních i ve svých vlastních? Průzkum agentury Deloitte ukazuje, že nadměrná ochota pomáhat a vyhovět je jeden z hlavních spouštěčů syndromu vyhoření u vysoce angažovaných lidí. Ne kvůli lenosti, ale protože říkat pořád ano se vlastně stává návykem, který nás nakonec vyčerpává. Mnoho z nás je naučeno být spolehlivý, ochotní, výkonní a tak přepínáme své síly. Bereme si víc práce, hasíme cizí problémy, zatímco vlastní potřeby odsouváme. Uvízneme v pasti, musím být nápomocný. I když tím trestáme sami sebe. Možná se najdete v některé z těchto vět. Nechci zklamat, když to neudělám já, tak kdo jiný? Říct ne by bylo vlastně sobecké. Ale zdravé ne není sobecké, je to akt zralé zodpovědnosti. Ke svému času, ke svému zdraví, hodnotám a k tomu, co máme rádi. Zkuste malý přepis. Namísto jasně, klidně to vezmu, řekněte momentálně toho mám moc, můžu pomoct jindy. A nebo navrhněte jiný postup. Místo automatického souhlasu si dejte čas. Odložte to. Řekněte třeba nechám si to projít hlavou a ozvu se do zítřka. Říkat ne neznamená být tvrdý a neústupný. Znamená to být sebevědomý. Jasné hranice znamenají respekt k nám samotným.